Takže vítejte u... Já se jen tady něco slumím. Vítejte u mého videa s názvem... Vlastně není to název, je to informačka. A v informaci vám chceme sdělit to, nebo já vám chci jenom sdělit, protože ostatní jsou ve škole. Tak promiňte za to. Ne, že jsme začali točit videa. A videa se budou vyskytovat od... Měli by začít od 23. března. Měli začít. Až 29. března by měli prostě začít být na točení. Pardon, to jsem nechtěl. Fritz! Dostane. Já fakt mám takový štěstí, že nepotkám ani jednoho Fritze. No. A vlastně informačka spočívá v tom, jo, já jsem dorazil plyn. A? Chyba jsem jediný sniper, to je paráda. Chyba nevím, já jsem zachcípaný. Zajně to jsem ten zase. A skvělce, vidíte i nějaká tanková... O, oh, vidíte i tanková brigáda! O, oh. Myslím tady takhle, budeme dělat videa z Minecraftu, multiplayerový, z Red Orchestry pro vás budu se, čeho to budem připravovat, budu pro vás připravovat s Radimem, Pavlinem, MF-Kšotovem, budeme připravovat i Team Fortress, možná budu točit nějaký ty single player, ještě budem točit programy, potom budem točit i nějaký tyhle, budem točit i nějaký previe, budem točit určitě i nějaký třeba ukázky her, gameplay, let's play. Budem točit i, nemůžeme být úspěšní let's playeři, ale prostě budem točit to, nějaký takový ty povídačky, talky, jak jsme vlastně vznikli, jak náš kanál vznikl a takovýhle. Red Orchestra budu fakt jako připravovat single player i multiplayer, to fakt se můžete těšit. Já jsem si chtěl udělat misu, bránil jsem předtím ty baráky, tady ty ruský, neudělal jsem to, takže tohle. Mě tam baví na tom ty tankistický, protože vlastně tuhle tu hru jsem si kvůli tomu koupil. Budu si k tomu kupovat i nějaký ty packy, co jsem si teďka dozvěděl, že se budou vydávat. No, házím tam prostě granáty. Ty kulometný hnízda jsou už tohle. Vlezu. Oh shit. Dobře, takže to mě chcete říct, co tímhletím, jo, saving checkpoint, tam all squads a tak C. Já tady tu hru mám, hraju už asi měsíc. Ta hra mě baví, protože já jsem opravdu zežraný do druhé světové války. Dokonce už jsem o tom aj, musím psal do nějakých školních časopisů. Takhle máme klub ve škole, jako s kámošem jsme založili. Fritz? Já byl komandant, pojď. Já jim, že to bude. Teď mi ty baráky. Tak jo, vlezu si tady. Já jsem tady ty baráky nikdy neprocházel, protože já jsem tady hrál jenom tankovou brigádu na téhle mapě a byl mi trošku ukradnený. Ale fakt mě zajímá, co to tady. Další. No, ho šanc, tak by se nežel ty granáty. No, pojď. Au, no tak to za to se omlouvám, já jsem... No, vy to.
za Stalina. A tak. A teďka jsem se naučil s rádiem právě, takže... A chtěl bych už fakt bajoneta, tyhle. Třeba beru takhle, když vyrážím do budovy, tak si vždycky vemu buď to granát. Když si beru granáty. Granáty je taky nějaká ta... Granáty se určitě pomáhají se tady dostat předu. Tak jo, Pepo, nažer jsem mého toho. Šůze. Pum, hajzle. No, tak už se dobijeme. A tady to není let's play, nebude to teďka let's playový díl. A děkuji, že jste se na to koukli. Informačku tímto ukonču. Jo, dobrý, už můžu střílat i z toho. Můžu střílat i takhle. Dobře, dobře, dobře. Ups, to můžu rozdat. Co je tady, tohle to já nevím. Jsou mý kamarádi ruský. Jo, tady. Jo, takže vám teďka asi řeknu takhle. Rite Orchestra, šťastná střílečka, druhé světové války, všichni z klubů máme, akorát, že oni nemají, neradi točí se mnou, takže jako, se moc toho nepočkám s nima. Takhle jsou ty baráky, jo. Takže já to takhle... Takže řeknu vám takhle. Takže čau čau, loučím se s váma. A příště to bude určitě lepší. Minecraft, možná se k nám někdo předá. Battlefield, trojka, určitě. A nebo se někdo ke mně musel přijat, že já jsem sám, myslím samotný, jak asi víte, tak se mi to nechce točit. Ale vlastně děkuju. Doufám, že lidi přejdete ze Zemaninu na i na ten, protože já to chci mít něco jak intakto, že budu mít na jednom kanálu to a nadržím ono. Plus! No počkejte, já si musím přebrat. No, přebi si. No, musím to trvat tak dlouho, to běhání. Fricové! Pojďte, pojďte. Za Stalina! A, šlus, šlus, šlus! No, a to mi řekněte, jo, má bajonet, hajzl. No tak to nic, takže čau čau, mějte se. Tohleto video slouží jak na jezero do Manín, tak i na Czech Gamers, takže čau čau, mějte se, žijte blaze a až nejste moc nějak já.